Batman, řidič formule, princezny nebo třeba kosmonauti. Tito všichni a spousta dalších se zastavili do Tvrdonic na velikou party. Jsme ve Tvrdonicích a je tady dětský karneval. Kdo ten karneval organizuje? Organizuje to základní škola Tvrdonice a obec Tvrdonice. Jsou to jenom děti z Tvrdonic, kdo se toho zúčastňují? Myslím si, že ne. Je tady spousta, podle řeči, spousta i cizích lidí z okolí. Program má na starost Šáša Viktor z Brna. Máte ho vlastně letos poprvé, nebo nějak to obměňujete ty lidi? Obměňujeme, většinou obrok tady bývá. Jo, jsou tady různé doprovodné programy. Šáša Viktor a jeho pomocnice si pro děti připravili různé aktivity. Od tančení, přes vláček, až po různé soutěže. Vše podbarveno oblíbenou dětskou muzikou. Kromě programu Šáše Viktora na děti čekala i tombola. O tombolu žádáme vlastně rodiče a různé sponzory a jsou tam prostě různé věci pro děti, od pastelek až po nějaké větší drobnosti. Co ty děti musí udělat, aby nějakou tu výhru vyhráli? Jenom si koupit lístek za 5 korun. Na správném karnevalu nesmí chybět ani soutěž o nejlepší masku. Teď řešíme, z koho vůbec vybereme, protože je to tady opravdu moc pestré, takže nevíme. A vy osobně máte už nějakého favorita? Já mám favorita holčičku na klíček, ta je úplně krásná. Nějaké další masky, co se vám líbí? Ano, ty skupinové masky jsou velmi pěkné. Večerníček, Masterchef, kosmonauti, luxusní. Co máš na sobě za kostým? Astronauta. A čí to byl nápad, že půjdeš za astronauta? Naší babičky. A ty jsi tady sám vlastně dneska za astronauta? Ne, mám tu již tě ségru a má jednu kamarádku. Co máš na sobě za kostým? Doktora z nemocnice Wuhan. Tu roušku máš kvůli koronaviru? Aha. Aby ses nenakazil, jo? Jo. A čí to byl nápad, že půjdete takhle za takovouhle skupinovou masku? Jozy a paní učitelky. Tak co máš na sobě za kostým? Chobotnicu. A proč jsi přišel sem na maškarní? Protože chtěl jsem. Vypadá to, že se děti opravdu rády převlékají za různé masky. Ještě raději se ale baví a tancují. Oblíbenost akce se každý rok podepisuje hlavně na účasti. Bývá to tak každý rok, opravdu je tady účast vždycky většinou velká. Až od rodičů, až po ty děti vlastně.